Neměl jsem čas a po tomhle streamu 100% ty vole se na to taky nepodívám, protože to tady jako, to bych u toho vytuhnul na tom gauči. Ale víte, kdo musí taky teď? Zatracený kapitalisti, který tady využívají levnou práci v industriálním Londýně. Ty proč pokaždé se ta hra, ty vole, co když přijde migréna? To je možný, jo, když se takhle přetahuju, tak jako kdo ví, třeba dorazí, a tak já budu doufat, že ne. Zatím to je v pohodě, hydratovaný jsem. Tu, takže podporuješ sektorovou daň? To jsem přesně chtěl říct. To se mi to odmítá poslat do no. Jo, to už jsem slyšel tolikrát, že už se ani nenamáhej na tuhle tu výmluvu. Tu. Tak, člověk, kolik tady máme lidí? Ve 3/4 na 1 na nějaký šťavnatý kočkování v Londýně při asasinování. Potřebuju smiley face, potřebuju agrnula, potřebuju prostě cokoliv, jakýkoliv input, který mě tady naházíte na moji palici. AC, tak to vypínám. Počkej, když jsi psal 3 hodiny, když už bude AC, už nemůžu vydržet ty Fall Guys. Ty jsi mě jako kurva trolil? Ta hra mi crashnula. Everybody. OK, dobrý. Nechce to padnout. Klídek. Moment, boys. Pustím to.
a bude to, pofrčí to krásně, portnu se do Londýna za 3, 2, 1. Výborně, hlavní menu. Stiskněte klávesu. Inicializuju online služby. A je to dobrý. Paprdel pozná středověk. Přeji si něco, Ubisoft, hra padá. Snedlo, děkuji ti za 40. Ty vole, Ubisoft a padající hry. Nemožný, to musí být mým kompem. Předčasná upgrade, imho. Mňau. Tak, kde jsem to byl? Now what, fucking cunts, oj? Že tady nějak málo lidí v těch ulicích, skoro jak kdyby ty vole po Unity si řekli do prdele, jestli tam dáme znova tolik lidí. Tak to fakt znova zase nikdo nerozjede. Tak. Ty čupko, co jsi mi to jako udělal? Jsem tady chvíli a hnedka mám takovouhle konfrontaci v Londýně. Jsi mě děláte prdelné. Přeji příjemné hraní, také chci velice poděkovat za tvé streamy, které vždy potěší a zvednou náladu. Jsem rád, že jsem po dlouhé době měl možnost dát suba. Co já to mám? Mám nějaký boxer? Já mám ten boxer na 5, ne? Protože čekám, až budu mít 6 a odemkne se mi ta mačeta. To by dneska 100% mělo klapnout. Self dono. Self dono. Proč máš kategorii LGBTQIA+. Já myslel, že máš přítelkyni. No, tak... To mám, ale... Teď jakoby nerozumím, jak se, jakoby co, jak se k tomu, jako, jak se pojí jako k tomu tagu, ale to je jedno asi. Přemýšlím to. Co to je za hru z Lidlu? Ty vole, teď děláš machra, protože je 7 let starý, ale vyloženě ty vole, když tohle z toho vyšlo. Spolu s Unity. Tak si spamoval normálně mámu, prostě si tam tahal v tom obchoďáku, jestli ti vezme do toho RCčka a koupí ti ty nový asasiny, protože ty vole, prostě o nich normálně nezavře hubu nikdo z tvých spolužáků. Tak, moment. Charles Dickens, no seru, Charles Darwin, to je ještě horší. Marx, tak na toho píchám úplně. Kde je hlavní mise? Hlavní mise je teďko přátelská konkurence. Nějaká hlavní mise za Eevee není. To je mise akorát pro Beloše. A já nevím, jestli jsou potřeba na to, abys dohrál hru, ale tak jako... To Bčko tam je, mizím. Ty modrý jsou hodný. To jsou policisté. Já jsem nějaký modrý. Tak straight tam není v tom tagu, pokud se nepletu. Dobře, Marty, ale ty vole. Já se tě furt jako, to, ty uhejbáš můj... Já se ptám. Ano, mám, říkám ti, mám přítelkyni. A jakoby... Kde je ty vole ta část, že v moment, kdy máš jako přítelkyni, tak pod streamem nemůže být tak LGBTQAI, cokoliv, jaký další písmena by tam ještě měly být. Skyler, díky za 40, nebo Skyler, děkuji ti. Příjemný hraní, jsem rád, že jsi tady. Poděkoval, potěší. Já jsem rád, že jsem tady taky a děkuji, že tady sleduješ a děkuji za to dono. Zexík za 2 roky, Snedlo, díky za 40, Hungry, děkuji za 5 darovaných. Tak kde je pan Bell, aby mě obeznámil s čím, co je kurva potřeba vykonat v tomhle zechcaném městě? Vojto, beru si od tebe příklad odteď, když mě zastaví cajti, vezmu ho rovnou kudlou do krkavice. To jako v Londýně už to všichni pochopili, takže jako... Ah! Oh, Jacob, Eevee, sure. Thank goodness. Experimenting, are we, Alec? Correct. And looking a bit frazzled. Nerves. It's those great oafs Static keeps sending round to coax me. He is offering a ridiculous amount of money. Alec, you're not thinking of jumping ship, are you? Never. I've been working in something in case they get too insistent. It's meant to stun an assailant, should the need arise. Are you certain that it works? Not as such. I've made 3 of them with varying degrees of acidity and whatnot. Oh, one must be the right formula. Let's find some Staric lackeys to target then, shall we? Speaking of Staric, he is still transmitting false information. We could simply destroy his transmitters. His company's too well guarded. Fake news, then zmrt. The bombs will help, but it would be awkward to produce bombs that potentially do not stun. Oh, wait a minute. Looks like opportunity has come knocking. Oh dear,
They never looked so angry before. Stand clear, Alec. Let us instead play a little linguistic game with them. Take the bombs and climb onto the roof. When I say the name of a fruit, toss one near the thugs. Right then. I nearly forgot. Slip these into your boots and you will henceforth be immune to all voltaic discharge. I think. To jak na to čuměl s těma brýlema, zatímco mu tady jde ta elektřina z toho ramene. Pičo, vidíš, co mám na sobě? Vypadám jako někdo, kdo potřebuje skurvený vložky do bot. Neuvěřitelný. Tak. Hodit bombu je na F. A schoval mi tady prostě bomby všude po střechách. Kurva, ten je tak pozorný. My se s novou technologií, nepodceňuj plochý nohy, protože plochý nohy je to, co tě ty vole to, plochý nohy je to, co tě jako zabije. Je to jako hodit. Come again? Your employer's promises are nothing but hot air. Do kopru? Co? On řekl kopr, ale... More, tak teď jsem tam tu bombu hodil, vole, o co jim jde? Proč je tady tak špatný házení, kurva, v tomhle tom díle, pokud teda zrovna jde o ty kudličky. Kopr je jako ovoce, ale však řekl fruit or vegetable. On to myslel jako, že chce koprovku. Kurva, teď on neříkal jenom ovoce. Že on neříkal jenom ovoce, jebe vám? Jsem strašně baked a tvůj stream je velký troubek do mých školních let. Dobrý, že tady tady někdo jako, kdo není úplně zhulený. Řekl ovoce nebo zvíře, ale kokot. Já to ochladím. Musíš podržet F, aby si mířil. Ne, hovno, já mačkám F a ono to je ve skutečnosti, ty vole, já jsem píčus. Ono to není na F, ono to je, že držíš pravý teďko. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Dobrý, mám to. Je mi nějak těžko. To dal jsi prdík? Díky, Akro, za Saboše. Mám rád Milfy, díky za taktéž Saboša. Blimey! Co on teď jako dělá? Jo, počkej, už se jde dál. Klíček, ale teďko budu hlídat. Uvidíme, kam se posuneme. Nesmí mě zahlídnout, skurvený stealth mise. Funny looking bloke. To nepotřebuji lootovat, ne? Maximum je stejně to. Už tě viděli, ale hovno. Donkey's apples. Je tam. Použijte elektřinu z bomb na gangstry. Ty vole, tak já jako nevím, jako regulérně co testujeme. To je Shelbyho gang. Normálně já tam dávám elektřinu a do toho prdíky, protože náš stream v 1080p. Protože 936p je jako lepší dle mnoha streamerů a výzkumníků bitrateu technologie OBS a všeho. Speciálně na hry, které jako jsou graficky náročné a hodně se tam v nich běhá, tak nejsou tak rozkostičkovaný, protože Twitch prostě má malej bitrate na Full HD a takhle při menším rozlišení se to se využije mnohem líp, což vyústí. Do you really think I would keep it here? Do you see a cable?
telegraph without a cable is about as useful as a bell without a clapper. By the order of a peak, tak na Fall Guys a Kukro, dej full HD, tak Fall Guys se tam se jebeš hodně. Tam je průser, ty vole, tam je průser, že jakoby ty nemůžeš prostě měnit. O, kurva. Musím ho zabít. Ne, průser, že ty nemůžeš jako měnit bitrate během jako streamu, musel bys ho resetovat, že na hovno, no. Tyba, už jsem se... Bál jsem si, že se bugne, blbec. Nebudeš mít dokonce roku nějakou tučnou PlayStation spolupráci? Ne, tučnou myšlenou jako... Jak tučnou? Protože PlayStation nikdy nebyly placený spolupráce, takže tučnou jako jedině na to, že bude vycházet nějaká epic hra, rozumíš? To je... Jakože přibereš 60 kilo, protože ten nový PlayStation bude tak dobrý, že tam budu kurva, že tam doma je zajebu. Jinak se těšíme na nový God of War, no tak to je třeba jako spolupráce. Kdy vyjde God of War 2 na PC, jako Ragnarok, tak to fuck nevím. Nový Saints Row, jako netěším se, ale zahraju to, ale ty vole, podle mě to nebude nějak extra dobrý, to za prvý a za druhý to nikoho nebude zajímat, ale tak jako otázka, co je větší problém, že jo, na této platformě. Malo by aj na PC Ragnarok. No jasný, akorát to není ofiko potvrzený, ale jako dřív nebo později tam daj. Takže u toho 2.18 to trvalo jako 4 roky. Ideál by byl Full HD na webku a na hry 966p, kdyby se to přepínalo. To nejde, no. Budeš hrát Ragnarok den před vydáním? Nevím. Je to možný. Nemůžu to potvrdit. Přiveďte gangstrům elektrošok. Jdu na to, baby. Saints Row rovná se Vogue GTA, change my mind. No a to zjistíš, že ty, a to je, počkej, až zjistíš, že v GTA 6 má být hlavní protagonistka ženská. Už jako ty vole. To jakoby prostě, co potom, až to zase prodá 100 milionů kopií, ty vole. Budeš muset jako napsat go Vogue, go broke a ty vole nic. Život je Vogue GTAčko. Bele, co jako děláš, ty vole? Tak, dobrý, Borec tady teďko bude rozebírat mašinérii. A já zatím úplně v klíječku. Furt lepší ženská než nebinární, to lul. Přesně. Když je bílej plešatej protagonista hetero, tak je to jako nejlepší v mojí hře. Když je to ženská, tak to ještě jako zvládnu, to nemusí být nutně politický, ale jenom pokud je jako fakt šukatelná. Jestli mi z ní nestojí, jak to už je politiko. No a ty vole, jako v moment, kdy tam je gay nebo nebinární, tak to už je jako naprosto jasný. Si říkám, jestli někdo jako běží, ty vole, protože tady je, že ho mám bránit, ale nikde nikdo. Překvápko. Co jim jebe? Na Skull and Bones máš aký názor? Nezaujalo mě to, ale nečekal jsem, že by mě to zajímalo. Já nepoužívám Streamlabs OBS, já jsem pod Stream Elements, takže by byla pičovina používat Streamlabs OBS. Už jenom jako z principu. Do hajzlu, kolik toho bude on tady jako defuzovat? Drž hubu, to zvládne úplně v pohodě. Čau Vojtíku, pořádně to rozjedem. Tohle Michale, to si přišel pozdě, ale... Choda, makej dál a neřvi. Vypadí se nějaký séroš na hulu? Co já vím. Pohni trošku, pane Bell. O, kurva.
remake Resident Evil 4 bude dobrý jako remake dvojky, trojky. No to nevím, protože jako abych neoznačil remake trojky jako dobrý, tyvo. Takže jako bude dobrý jako remake Resident Evil 3, no doufám, že ne. Ty piče, co bylo? Snad každý seriál je good, když seš na Hulu. Ten seriál je na Hulu, ty ne? Thanks are once again in order for supporting what is most dear to me and to our cause. Freedom of speech. It's a blessing that you employ your genius for the common good, Alec. However, I suggest you vacate your workshop. No need. Not now. You've given me sacks full of courage. And besides, what with my little devices, I have all the protection I need. Should you find yourselves with a moment to spare, do drop by. Do drop by, ladies. Tak. Výborně, mám budem kudlou aspoň tu elektrobombu. Já si myslím, že ji jako fakt nevyužiju, ty vole. Si reálně myslím, že opravdu ty vole ji nevyužiju. Tak. Když vidíš do filmu o africkém koni Bilocha, tak to zabanuje, ale když by v Žižkovi byl černoch, tak jsou s tím v pohodě. OK, já jenom jakoby úplně nerozumím. Jako, jo, dobrý, ale ty vole, jakoby je jedna ráno a já jakoby hraju Syndicate a já teď nerozumím ty vole tý relevanci prostě. Jako, nevidím tam ten oslý můstek upřímně na tu konverzaci. Sorry, prostě jakoby nevidím. Si s tím chceš pobavit ty vole s někým v chatu, dobře. Ale jako já prostě, já to asi jako nepůjdu. Co je tady dobrý, jo? Pistolník, sběrač odpadků, laguje stream, jo, straight, to je fakt. Si nikdo nestěžoval od začátku, možná jako bych zvážil tu možnost, že to je u tebe. Tak, posílený zdraví, to jsou za 4 body už dovednosti, shit. Vezmu APčka a rovnou můžu jít na 6, což znamená, že je čas na kukry. Tak, konečně můžu zahodit tenhle boxer, vtipně pojmenovaný, ale na hovno. Henryho, kukry, potřeba vyrobit. Nemám tady něco? Jo, tohle to mám odemknutý. Elegance mistrovského rubíno kukry je v ostrém kontrastu s brutalitou čepele samotné. Mrda. Upgrade je jasnej. Plus 2 útok. Fuck yeah. Tak. Durkavice Háša Šína, tak ty se tady jsem hodně pozadu teda jako. A vyrobit to nemůžu, protože buchví kolik to do prdele chce jako těch. To je ještě schéma, to je píčovina. To se mi nechce dělat. Oděv lady. Nezájem, to snad nebudu kupovat, to stojí moc peněz. Tak, co je tady dál? Imhojího, ahoj a grádli, prave si ve trech navzájem, honíme navzájem. Jsme hrozné muc, tam je dvakrát slovo navzájem. A hrozné nás to vzrusuje. Frfr si hip ptarelnej, navzájem, navzájem. Já musím jít na tu misi přátelský konkurence. Je to sice nemám dobitý, ale budu muset za Jacoba, protože ta misi je loknutá na něj. Nejde, aby tam měla jenom kalhoty. Kdo jako? Moje postava? Bohužel. Blacku, dík za 69, děkuju bratře. Michale, dík za novýho Saboša. Staníku, dík za 7. A Kro, dík za giftnutýho. Moje záda to přežily perfektně. Jsou namasírovaná a dobře držená kvalitním posezením. Tak, main mise. Vy vypadněte kreténi, protože potřebuji prachy. Subchat píše Roxor SK jako štopler. Si opravdu nemyslím, že to je nutný, ty. Jako na, já se, podle mě neběží tak rychle. Podle mě je čas prostě jenom napsat něco, co jsem tady učil lidi sám. A tím bych uzavřel svůj argument. Tak. Jo, já musím switchnout za Jacoba. Hodit mu nějaký bod, teď má taky level 6, kokot. Do jednosti. Ježíš, on má 10 bodů, ty pičo. OK, no. Tak já to tady rychle koupím, musím se podívat na všechny ty animace, kokocký.
Co je tady? Zmrzačení. Úspěšné útoky přiblížené přátelé dostavu přes smrtí mnohem rychleji. To je dobrý. Teď se nerozmrdám, když budu skákat. A je to kurva super, baby. Tak, teď akorát vem tu samou mačetu, co jsem koupil a vyupgradoval pro tvoji sestru. Což je... tohle? Jo. Bing. Joj! O co jde? Jacob se představil Pearl Airway, hlavní konkurence Sterikovy omnibusové společnosti. Zresetuješ někdy subgiftery? Hele, Marty, jakoby, jestli jsi tady nebyl dneska v té části večera, ale byl, tak oni se jako resetujou sami, když se na to podíváš, na tu top trojku. A to fakt, jako, kámo, prostě já to nechápu, ty vole, já přijedu prostě úplně vymaštěný, totálně zmrdaný po party, dorazí mě 30 minut Dannyho a stejně, ty vole, stejně, jako... Dokážu argumentovat tisíckrát líp než 40letý cápek v důchodu. Kastě, já nevím, vole. I'm not here to kill you. Možná jsem to podcenil, tybo, ten váš ostrovtip, když jsem ho chválil. Mr. Starek and the Milner Company have blocked your ambitions long enough. I have a business proposition for you. Wonderful. Come with me, we have much to discuss, Mr. Jacob Fry. At your service. Truer words were never spoken. If you'd be so kind as to take the reins. At your service, my lady. You must understand, I've received threats against my life. Malcolm Miller has all but waged war on me since Mr. Starrick brought out. Omnibus mi připomíná recenze na jistou autobusovou společnost Radovánek. To byl Zlatovánek, se jmenuje ta společnost, jestli se nepletu, to nebyl přímo Radovánek. Tu píčo s tímhle, jestli vrazím tady do dalších kočárů. Tak při nárazu ty ostatní kočáry udělají trojitý salto a přepadnou do tý zasraný temže, hnusný, škaredý, černý, smrdící. Oh, zachraňte řidiče slečny RWW před pronásledovateli. Jdu na to. To umřel jako jak rychle. Jak jsem to měl kurva udělat, když tohle jede takovouhle rychlostí? To zase bude plus nula hlavní misi, ty vole, dvě vteřiny potom, co jsem začal hrát. Jdi do prdele! WTF, to 80 vůbec nemusí znamenat můj rok narození. Toto. Aspoň vím. Rychlý hod. Ty vole, jak mu tam poslal tu kůdlu dozad. Chytrá kůhla se dneska večer ve skladišti. Dostaneš zvláštní úkol Forbes. Ty pičo. Normálně Forbes si mě objednal, že jedu k ním na další rozhovor. Holy moly. Čau, ne? Já budu rozvážet normálně nový vydání Forbesu, už je srpen, bo už tam nejsem, chápeš? Starek's puppet himself. Careful, you twats! This park scene needs to make it to the Hathaway depot. He thinks he can burn my buses. Let's give him a taste of his own medicine. Let's give him the whole damn bottle. We'll turn Milner's park scene against him. But I'll need help from my gang. Such entrepreneurial instinct, Mr. Fry. I shall leave you to it. Nebudu potřebovat svůj gang, kurva, na co? To je hřib, když řeší MHD v Praze. Ty vole. Skutku vávrovský komentář. Najděte způsob, jak zničit omnibusy. Stream je online, life is good. Já normálně slyším tady tu zprávu, akorát, že tam je stream je offline, life is good. Ukáž, jdu vyzkoušet tu novou mačetu, jestli to stojí za to oprý ten boxerům. Ale jo? Vypadá to mnohem líp? Pičo, ale jich tady docela dost, kurva. Možná jsem si měl zavolat kamarády. Stržte do vozíku výbušniny. Říkám, je stržte do vozíku z výbušniny. Joha! Tady je vozík s výbušninama a tím odpálíš ty zbylý omnibusy, už to chápu.
Jedna ráno zní jako vhodný čas na snack. Jakýkoliv čas je vhodný čas na snack. Jen si dopřej. Jen si dopřej. Jakmile bude pivo za 70, tak ty vole si představ, kolik bude stát ten zbytek. Titulky nejdou zvětšit, bohužel v tomhle díle tam není nastavení velikosti titulků. Rád bych ti pomohl. A už jsme to řešili. Takže bohužel. Heave ho, Jacob. Pičo, se tady normálně ucvakám, kurva. Co byste mi do hajzlu pomohli, že to trošku taky spamovali, ten mezerník. Nějaký rozlišení si streamoval Resident Evil 1 remake? To má na Full HDčko, tu verzi ze Steamu. Primed and ready. Primed and ready, Twitch Prime. Press E na zapálení. Tak, zapálte povoz. Teď je čas to dičnout. Bum. Do prdele, já jsem se podíval na explozi. Měl jsem se otočit zády k ní, to je právě vždycky víc kůl. How's that for a taste? I can see Milner's stock price plummeting already. You're hired. Oh, I have more business planned for us both. Drop a note to my secretary to make an appointment, and I shall reveal the next step in our scheme. I don't actually work. Like that. Jedna ráno jdu si udělat whisky s kolou. Ty vole, uděj si cokoliv, uděj si pohodlí. Myslíš jako 1920 na 1080? Ano, sama Fire, když říkám, že Resident Evil 1 remake ze Steamu jsem streamoval ve Full HD, tak tím opravdu myslím 1920 na 1080. Kukry orla chrabrohlavého. A zase plus 0 do píči, vole. Plus 0 chat, regulérně já začnu ty vole vybírat povinný do dýška od vás za každou misi, co poseru. Protože já jinak jako nebudu ty vole fakt mít vyděláno na nic. Tu modrá hůl, to mě poser, majský meč, nefritový. Tak. Dobrý, mise hlavní splněná, co tu máme dále? Výzkum a vývoj. Oh yeah, no a co, to není naše chyba? Jaroslavě, proč používáš slovo naše? Je to konkrétně tvoje chyba, ty vole. A to teď nemluvím o média, no vlastně mluvím o média, šéru. Kup si ty sračky za Helix Pointy. Jsou ty reální peníze. Nejsem debil, kurva, abych přece do singleplayerový 7 let starý hry dával peníze. Mě to na to rozlišení crashuje, tak jsem se jenom ptal. OK. Ty vole, já projíždím okolo M mise. Ne. Tohle dědulu tady necháme stát. Ne. Wow, easy. Ty vole, ona jako... Normálně ujíždí. Do píče, ona jde k tomu Marksovi, kurva! Já to ochladím. Jak jako... Proč tady uníst? Ty tu misi nemůžeš zjít, když do ní někdo vrát... Já se poseru, ty vole, tohle je fakt těžký. Dobrý, mám to. Jary Bucovice, hodil novýho sabače, přivítejte všichni tady, pana Jaryho Bucovice s novým sabošem. Let's do it. Let's do it, do píči. Mr. Fry, I told you to make an appointment. My schedule was open. You're fortunate I like you. Pochopil jsem tu výzvu na zaplacení faktury XD díky za stream Nice Chill. A great deal of money. The engines will be delivered to Milner by train. Secure them for me, and he will be devastated. I need a second train to pull this off. And I think I know just the man. So we have a deal, king, Mr. Fry. You're fortunate I like you, Miss Attaway. Ta borka je vyloženě tak dvojnásobně stará oproti Jacobovi, to proč do ní jako dělá? Může mi to někdo vysvětlit, čet? Nezabijte ani jednoho policistu z konvoje. No, tak já si myslím, že už teď je jasný. Že tahle mise bude plus nula. Rozparovači Kund, díky za 9 měsíců a koncelery díky za stovečku. Pochopil jsem výzvu na zaplacení faktury, no za předchozí misi, to se mi líbí. Na starém kole se nejlépe naučíš. Paráda, čet. Vojto, ty to nechápeš. Na staré piči
se dobře cvičí. Dobré, jo, chlapci. Ale kde je ten ostrov, tip? Ty vole, oni mi regulérně ujíždějí, kurva, ten policejní konvoj je v pohybu a já je mám nejenom dohnat, já je mám ještě jako mám přebrat bez toho, abych ty vole zabil byt jedinýho policistu. Starý dřevo nejlíp hoří. No dobře ty vole, ale jako co má kurva pálení dřeva společného s pícháním ženským. Už jedu. Tak, dementi. Co? Moment. Jak je kurva možný? Počkej. Celý pokračování musí tady ráno nemyslit. Děláš si prdel, však už jsem použil ten command. To se není v pořádku. Tohle prostě není v pořádku. Ty proč to jakou bídu dostal? Ježiš, já zapomněl, že poldové mají víc HPček, aby jako, aby bylo těžší je rozsekat. Nezabijte ani jednoho policistu, toho jako zabilo, to je ale sračka. Tak, chlapci. Zastavíme, hodný kuci, zastaví schovám. Dám se do anonymity a osvobodím borce. Těsně vedle, tenhle borec si řekl, ještě není čas na to se vrátit do anonymity, já říkám, čas se vrátit k mojí mačetě, ty malá sračko. Ty vole, to mě jako mimo anonymitu drží cápek přes úplně celý most, vidím to kurva správně. Jako poseru. Ty vole, on je vidí přes celý most. On tam stojí. A říká si. Zdá se mi to, nebo je každá hra AC hra stejná? No jako jsou všechny stejný až do té doby, než vyjde nový Assassin's Creed a každý jeden rok tady mám diskuzi. Ty vole, to už vůbec není Assassin's Creed. So, what do you want, Fry? What makes you so sure I want something? Perhaps I saved you out of the kindness of my own heart. Come on, let me tell you about the job. Miller is pulling a lot of cargo there. Just be sure to make the transfer. Give him hell. Give him hell, boss. Get a move on, right? Odpojte vozy s posilami. Ho, ho, ho. Train mise. All you had to do was follow the damn train, Jacob. Pane Bucovice, dík za saboše pro Fifala, rozparovači, dík za 9. Je čas. Včera kdo chtěl jako malej jezdit mašinku. Nehlaste se všichni. Ty vole, to byl dobrý jump. Já jsem chtěl a tak to teď dělám. Jediná správná odpověď. Strejda se mě ptal, jestli chci projet na jeho mašince. Proč ty vole, když se zeptám na úplně jakoukoliv běžnou nevinnou otázku, tak je celkem solidní šance, že v tomhle tom chatu se to někdo spojí prostě se zážitkem nepříjemným z dětství, chat. Nevíte, čím to je? Kdo řekl, že byl nepříjemný? Lol. Ok, jako zbiješ ten vagón. Já jsem píčus. No, dobrý. Takhle, ještě jeden.
bum a mám easy plnou synchronizaci. Kdybych nezabil ty poldy, tak si jdu pro bonus a ne žádný plus nula. Už na mě běží, když má pušku v ruce. Už na mě ta borka naběhnula normálně s tou puškou v ruce. Zabití z Římsy a borec se tady akorát rozjebal o krabici. Here we go. Tada. Tak, už to jenom pokračte. Aha. Tady je nějaký další problém. Ubraňte Nedyho. Už jdu. Uhnu, uhnu. Easy. Čau, ne? Tak. Kde jsou ty kreténi, co teď budou nasraný, že jsem jim čmajznu zboží? The internal combustion engine. The end of horse-drawn transport. It's like gazing into the future. What is the going rate for the future, do you think? We're not selling them. You're giving them to your contact? You'd be paid all the same. Who is this Pearl, anyway? How long have you been working with her? She's a business partner. That's all you need to know. Spalovací motůrek. Náhled do budoucnosti. No? Budoucnost je to velice hezká, akorát ty vole. Jak plus nula? A co jako čet? A koho to jako sere? Tedy jediný člověk, ty vole, který o to sere v téhle místnosti. Protože mě teda ne, ty vole. A podle mě tady nikdo jako není zalezlý někde u mě za bednama. Nebo pod kobercem. Čet, ale teď mi dáte dono, protože jsem posral, takže plus nula je vaše chyba, že jsem žid a explain. To je zbytečně agresivní, ty vole. Já jsem vůbec neříkal nic o tom, že byste měli posrat nějaký, že byste měli poslat nějaký zasraný peníze. Wow. Koukej, jaký mám kryb. Existuje radík za 40 plus 0 lul v. No, no. Na to já můžu odpovědět jedině plus 39 lul v. A vrátit se ke hře. Funciku, díky za půl roku, děkuju. Čau, doufám, že se ti daří, protože u mě je posledního půl roku mega dobrý. Já se jaký nemůžu stěžovat posledního půl roku. Tak, 4,5 tisíce jsem nechal tady. Sekvence 5. Podnikatelské patálie, musíme pokračovat. Dovednostní bod, to je dobrý. Sledování slídila, to je, to nebudu hrát. Co je tady G, jo, to je pro Greenyho a to je za ní, ne? To je za Eevee. A letter for me. Někde tu určitě bude ten zasraný dopis. Slisované květiny. Jo, ty vole, ty to hledáš pro něj? Tak to je kokotina. Ty vole, další mise za Jacoba, kdy jako budu moc hrát, ty vole, za tu sestru. Přežití nejsilnějšího. This is survival of the fittest. Tyhle vagóny jsou docela široký oproti moderním. Tak jasně, že takovýhle luxusní vagón, kurva, tyjo, tak jako s tím se jelo někdy sakra daleko, tam se chrápalo, tam se chlastalo. Podle mě bys tam i Danny mohl projet na té koloběžce, že bys tam vešel. Mrdalo, ty vole, mrdá se i v těchhle úzkých vagónech, to ví každý. Nejvíc jako, nejvíc čeky. Vezmu si tady květiny. A koupím si kudly. Doplnit vše za 4 kila? Proč ne? Jsem na mobilu, jak můžu dát dono, prosím? Hele, jeden z mých moderátorů tě označí. A bude tam link
na který, který je napsáno You can tip to Agrelus using this link. streamelements.com/agrelus/tip. A seš tam. Alternativně myslím, že když seš na mobilu a seš na mém kanále, jak ty klikneš na tu záložku o službě, potom co klikneš na můj profil, v tom je panely pod streamem a tam hlavně nahoře je Duno. Jacoba Prodeliš téměř zničili podnik. Musí udělat ještě jednu věc. Jacob, darling, do join me. To our fruitful partnership. And to the shiny new engines now in my possession. Back to business. Milner's fled to the Thames, occupied with securing his ferry. It's all he has left. Protecting it with his life, no doubt. The very thing I want you to take. Just kill him. That's not your first glass of champagne, is it? King, success is more intoxicating than alcohol, Mr. Fry. Then save a glass for me. So crack a bottle. Nepřijďte do kontaktu s řekou Temží. Už máte hipsterský brejle. Ty pičo, jsou steampunkový super brejle. Ty vole, tohle stojí, taková píčovina. Tohle udělat na maximální synchronizaci. Ty prostě nesmíš spadnout do té řeky. Proč bych jste plusnula už teď, kreténi? Co jsem vám zase udělal? Do prdele, kudy mám tam jako má? Jo. Tak ale on neskočí na tu loď? Nepřijít do kontaktu s řekou Temží nemělo by ani optional, přesně ty vole, v téhle době, to je prakticky jako nutnost. Dobrý, to nebyl kontakt, chat, jsme se jenom líznuli. Přišel mi vždycky plus nula, protože 1-0 je vpravo nahoře. Ha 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 ha. Wow, malo mě přejela ta skurvená loď. Počkej, tohle do jumpu, ne? Dobrý, vole. So far so good. Podle mě si opravdu nenamočím boty, chat. Cítím se docela silnej v kramflecích teďko, že by to mohlo vyjít. Mám ty skills. Ty vole, ale já potřebuji kurva tamhle. A, výborně. Už je tady. Tohle je jako Frogger, akorát když spadneš do vody, tak ta žába no prostě chcípne, vzhledem k tomu, co tady v té skurvené vodě plave. Ten zbytek přeplav, ať se nezdržuješ. Kokote, ale ty jako nevidíš ty vole, jaký je objektiv vlevo nahoře. Tak, mám to. Ty vole, objektiv je ready. Sabotujte dva kontrabandy na jednou. Aha? Jakože je zapálíš oba dva naraz? Zničte kontraband pomocí beden z dynamita. Tyvo, teď nechápu, co po mně jako do prdele ta hra chce reálně. Počkej, to musíš přenést, pak to zapálit. Než to bouchne jako obojí. Musíš jedním dynamitem odpálit dvě. No, no ty vole. Ale kde jako jsou kurva dvě vedle sebe? Já vím, jak to udělám. Já udělám cestičku. Koukejte na tohle, oče. Se poserete, jaký jsem genius. Boom.
Jedna. Druhá. Třetí. Teď, když zapálím jednu, musí zákonitě obouchnout obě dvě bedny. A jestli ne, tak je to píčovina, refundu to. Po 7 letech. Poprosil bych teď potlesk, protože tohle je první hlavní mise, kterou udělám na plnou synchronizaci. Takže si nenapíšete. Máš idiotský vymyšlený emotikon. Pálím tuhle poslední kokotinu, může mít. Už jdu, kde je ten dynamit? Jaj, on je až tady. To bych to teďko tady obnášel. Miluješ ten rimming? Jaký ten rimming? Miluješ rimming nebo miluješ ten konkrétní rimming? Jaký jako? O který noci se bavíme, kterou si nepamatuju. Ještě nejdeš spát, Vojta si ty vole? Dobrý dotaz, ale většinou, když je ještě jako stream, tak nejdu spát. What the bloody hell? What the bloody fucking hell? Zavražděte Malcolma Millera. Tyjo, tak já mu zrujnu společnost a pak nakonec zabiju i jeho? Nebylo by snaží rovnou zabít jeho? Protože nikdo nebude chtít výst po něm, kokotovi. Papa! Děkuju, Kagecuko, každopádně za 40 korun, velice štědré dono, děkuju ti. Tamhle ten bitches, vole. Jsem tady. Čepčony dostal, ale teda jako hodně rychlou pídu. I lost the engines. So this is my comeuppance. Pearl Attaway led me to you, not Starrick. Then they're working together again. I should never have come between Mr. Starrick and Miss Attaway. Family always stay together in the end. What do you mean they're family? Uh-oh. No, to je Regis mrtvej, za chvíli přijde Geralt, bude pěkně nasraný. Au! Najděte paní Pearl. Musím si probrat o to, musíme promluvit. Ona je jeho sestra? Teda proběhnu, nebudu zabíjet každýho toho blbečka tady. To je jak znělka z Harryho Pottera, tyhle, když se dělají nějaké taškařice Freda a George. Je to jeho sestřenice? Ty vole, tak pohoda, ne? Tak to se ani nepočítá jako zrada, když to je sestřenice. Kdyby to byla sestra, tak je mi jasný, že to pečou spolu. Sestřenice? Tak v tom případě jako ty vole, asi jí to sežeru. Kde je ta piča? Až tady? To mám jako zase přeskákat tu temži zpátky a jako dělá se ze mě ta piča prdel. To je nějaký vtip? No nic, tak já si půjdu tady. Teď si děcka hrajou ve slamu, potřebuji káru. Je to 300 metrů. Taškařice, si robíš standu, alebo co? To, co je za slovo WTF? No? Já přemýšlím, ty vole, jak ho vysvětlit. Ty vole, já to fakt budu muset přeskákat zpátky, já tak nenávidím tuhle řeku.
ještě není Slovák, to je Čech, co to prostě přeložil do slovenštiny. Zase. Pro tu prdel jenom. Taška říce je neplecha. Pojď! Vaj, já vlastně stejně, já už můžu plavat, že jo, teďka už nedělám ten objektiv. Pa, pa, pa. Ach, zas klasický Čech pičuje do Slovákov, jak žumpa. Ne, já naopak říkám, že ty vole, tohle to je prostě, tohle to je Čech, co se vydává za Slováka. A naopak já jsem byl osočen z toho, že ty vole, čeština je retardovaný jazyk, protože on nechápe, co je taškařice. Ty jsi to úplně špatně pochopil, jsi tak zmatený, ty vole, a to je půl druhý, že bys měl možná jako jít regulérně do prdela. Hej, oni jdou pičovat, ale mají bradavice a brumbála. Dobrý čet, ale jakoby normálně tyhle ty války jsme se jako přece dohodli, že už je to tak kurevsky nudný a vyčpělý téma na celý skurvený scéně. Že to zásadně ti vole dělá skrze donaty, kde za prvý je to aspoň jako trošku fun, když to ta čupka čte. A za druhý, z toho aspoň ty vole mám nějaký všimný. Za to, že tady toleruju takovou kokotinu, vole, rozumíš mi? Warehouse. Tak. Ty podle mě tam ani není vevnitř ta svině. Kde jako je? Který patro? I was certain he knew that I belonged to the order and was there to end it. Piči, level 10, ten je vymrdá. When he told me his true purpose, an assassin helping the... Let's crack a bottle. You will get your engines back. Our new motorized buses will bring us both a lot of money. I'll need to arrange proper transport for the engines to get back to my factory. I want you at Waterloo, personally, to ensure that nothing goes wrong. Of course. May the Father of Understanding guide us. Today and in all of our future endeavors, cousin. Zasraný templáři. Waterloo Station. Doors jammed. Again? Just give it a shove. Jenom do nich šťouchni, aby se mohli vejít. A zjistit, že je tady malé překvapení. Kolikát je tohle Assassin's Creed v pořadí? Ty vole, tak to fakt nemám tušení. Jako, počítá to někdo, ty vole, který díly se počítají, který ne? To je asi jako snažit se spočítat všechny díly Call of Duty, jo, reálně. Unikněte z oblasti, tedy jak sraček. Hlavně to je pěkně velká rudá oblast, co to jako je? Tohle je poslední, přesně tohle je poslední AC díl, než šli do těch velkých open worldových RPGčkových přelevlených, rozumíš? Ty vole, je to tam, kamaráde, dostal jsem. Ta snaha se vyplatila, mám plus 150 expů za takhle dlouhou misi. Ty píčo, vole, já neviděla ani kokot tou poctivou prací. Ty vole, poctivě makat je fakt na hovno. Ubisoft mě demotivuje nejdřív ve hře a následně v celém životě. Tak. Kde jsme dobili? Oh shit, už je tady událost zabití? Vražda, smrt, zabití. Jo, tady jsem slepý. Konec řady. To je konec řady. Ještě, že to nebude konec finální řady přátel, to bych brečel totiž. Jari, díky za další dva darovaný sabej, Kiko, díky za 7 měsíců, děkuju. Dneska je tady taková pohoda. Cítíte to taky, chat?
Umíš používat tři mušle? Ty vole, ten pan morbujeme. Pochopí úplně všechno, co říkám, každou referenci, ten frajer. To chce H2O. Ty vole, chat, já už jsem to vysvětloval. H2O je za odměnu. Pouze na streamech, kde svítí dole velký top dono tučný. Ten člověk tady ještě jako já napíše, ty vole, ale já bych si to jako dal. Už jdu. Počkej. Ještě tady od dětí něco vezmu. Tvoje děti na ulici prostě v Londýně mi tady dávají povinný dýška. Kurva, já miluju tuto dobu. Sir, the engines just pulled into Waterloo. Once Starrick's men arrive, they're going to unload the train. Well, not if the train has already left. Assemble a team at Charing Cross. I'll send the engines there for you to recover. Kurák a Crow, teď si mu dal najevo, jak si nevážíš jeho 4K. Já jsem neřekl, že si nevážím jeho 4K, už vůbec jsem neřekl, že dneska nebude H2O. Já jsem pouze vysvětlil, za jakých situací je H2O, za kterých situací H2O není, chápeš? Ty pičo. To budu muset províst na celým obrovským nástupišti. A zrovna za tu postavu. To bychom si u nás nikdy nedovolili, takýto disrespekt se svým fanoušikom. Jako kde u nás? Jako na Slovensku? Takže všichni ty vole slavní nebo známí nebo jakýkoliv, jak jim si říkat u vás, Slováci jsou prostě jako nejvíc ty vole slušní ty vole skromní lidé. Třeba taky jako Rytmus je toho zářným příkladem. Central station's closed. Attaway's orders. You saw these blueprints, did you not? Were you aware of this floor? Oh baby, šéf bezpečnosti je unikátní zabití, to si musím dát. Pochopil jsem, že když tu je Akro, jak se vymluvíš na peníze, když tu Akro není, jak se vymluváš na to, že tu Akro není? No? No konečně někdo pochopil, že prostě ptát se na to H2O předtím, než tady to H2O je úplná píčovina. Ty jsi se tomu vlastně jako dobral správně. Trošku špatnou metodou, ale nakonec tam dorazil. Do prdele, kde ona to jako je zalezlá, ta čupka? Kde ona je vlastně až v té části, co je uzamčená, no to je ale kokotina. Zachraňte šéfa stanice, no ty píče. Tady nemám rozhodně čas. Takže hraješ tady z toho Assassina, chceš dát Red Dead Redemption 2? Ne. Extrémně dlouhá hra. Moment. No tohle se to mrdám, já jdu použít tu speciální kilandu. Tone Salieri, vítám vás. Tak, kudy mám tam, aby mě tady neviděli? Hlavně můj cíl. Jari, díky za další dva saboše, děkuji ti. Odemyká unikátní zabití, šéf bezpečnosti zná plány vlaků. Tak bych se tam schoval a pak ho rozmrdal. Teda jí. He's not too far from my bullets. Get him! Sam skoro sam. Tak, co ten tady jako stojí, ty ho ten neviděl za celou tu dobu?
Už jsem tady vykuchal dva jeho frajery. Tak. A teď. Můj final trick. Dopis od výrobce. Slabina. Bla bla bla. Tady je nějaký nákres na vršku, tak jako co mám jí splinovat. What a shame. Good partnerships are hard to come by. Ours is most certainly dissolved. It's business, Mr. Fry. One does what one must to come out on top. Crawford will not take the news of my death lightly. He can be unpleasant when he's cross. I have sacrificed so much. I don't want to lose my buses. Čas to ditchnout. Unikněte ve vlaku, já potřebuji odjet přímo s tím vlakem. Tak to šlo celkem jednoduše, kurva. When coldness or deceit shall slight the beauty now they prize, and deem it but a faded light which beams within your eyes. When hollow hearts must wear a mask. Mr. Starrick. I told you not to disturb me! Till break your own to see in such a moment I but ask that you remember me, that you remember.
Me. Crawford. Her luster stripped by the hands of that savage. He must be brought to justice. Pearl would not want justice. Pearl would want vengeance. Your passion is most welcome, Miss Thorne. But we cannot let our emotions disrupt the lawful structures of society. If we do that, the enemy wins. It shall happen in the shadows. Miss Fry will hang from the gallows, and I will flay her brother as he comes to save her. I suppose it must be done. Take no chances. Increase the Templar presence in London. We alone protect this City of Light. Yes, Crawford. And then we shall enter the vault and cast aside the shadows together. A letter? For me? Drž píču. What have we here? Boiler, this Dredge character's meddling will be the death of us. He was loitering around the exchange today, asking far too many questions about the bank. Should he discover my plan, you will face a far worse fate than losing your job. Signed, Plutus. So this Plutus is Starek's banker, hmm? I wager Dredge will lead me to him. While you're out and about, do attempt not to destroy modern medicine or the London transportation network. Don't make me laugh. Innocent lives hang in the balance. They depend on this city. I'm not the one who let Lucy Thorne walk away. A mistake I intend to rectify immediately. A letter. For me? Do prdele, oni to po 7 letech neopravili. Ty piču, mě to jako nepřekvapuje, jenom prostě... Jsem to nečekal zrovna teďko. Jsem to prostě nečekal akorát v téhle té pasáži. To je celý. Není něčí chyba. A letter. Trn v patě. Evie a Henry hledají ve svých knihách ilustraci klíče. Přesně, nemáme klíč, máme nákres klíče. Tak, to jsme dokončili sekvenci, to je paráda, 4 dovednostní body, shoot, bojová výdrž, to je 6 dovednostních bodů, to mám jako kurva nakrást. Poprava. Nepřátelé, které vás uvidí, dělat popravu, adrenalin, zrychle regeneraci zdraví, jo, si asi můžeme dát. Třeba dalších 6 bodů, abych byl na levelu. To je blbý. Tak. Dobrý hlest. Sekvence je dokončená. Jsou 2 ráno, sice jako víkend, ale rozumíš mi, ty vole. Jako konverzační potravu to nevypadá, že bych tady jako měl dostat. Což je sice trapný, regulérně, když já jako dorazím z party, ty vole, ale stejně jako... Jste chcíplejší jak já. Ale hold, já vám to prominu. Já vám to pro jednou prominu. Jo. Prostě rozumím, určitě tam bylo spousta, určitě máte mnoho výmluv a mnoho důvodů a já bych si je rád poslechl a věřím vám. Ale to celý přeskočíme.